Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že odpovím na některé vaše komentáře pod tím naším videem Nový žák a uvidíme, co tam píšete. Já jsem něco čet, něco jsem nečet a byl jsem prostě línej psát každému odpověď, zvlášť když se tam většinou ty komentáře opakujou, takže si myslím, že bude lepší takhle natočit odpověď pomocí videa. Stejně jako jsem to udělal minule, prostě odpovím na vaše komentáře takhle hezky videu. Sehnal jsem si nový program, ve kterém je vidět i moje myš, jak se mi teďka můžete podívat, mám tady myš ne jako minule. A nemělo by se to vůbec sekat, takže doufám, že to dneska pojede jak na drátku a jak na drátkách, co já vím, jak se to říká. Každopádně podíváme se na to poslední video, protože logicky hodnotit ten film by měli mít právo lidi, co to dokoukají až do konce, což musí teda vidět všechny ty tři party. Takže podíváme se na ten třetí part a uvidíme, co jste napsali, respektive co ostatní napsali. Jedna věc, co jsem chtěl ještě zmínit, je, že tady je velký dlouhý popisek videa, ve kterém jsou všechny ty party, je tady verze s titulkama, je tady i bonusový video. Máte tady tak vysvětlení, o čem ten film je, pro ty z vás, co to nepochopili. A potom, pokud by se vám film nezdál vtipný, blablabla, tak tady máte vysvětlený všechny ty mýmy, nebo všechny ty reference, co tam byly. A myslím si, že pokud je out, tohle jsem se nechtěl dostat, myslím si, že pokud si to přečtete a uvidíte ty videa, tak ten náš film dokonale pochopíte a zasněte se nad tím. Každopádně, jdeme se teda podívat ty komentáře, nejdřív se podíváme, co tu máme ke kontrole. Cringe S, nebudu to číst, jinak mi dá YouTube demonetized, takže odškrtneme to, klidně to schválím, protože proč prostě ne. Pravděpodobný spam, kdo chce intro nebo outro, no tak to imažem, protože prostě to je spam. Úplně boží, je to mega, to není spam. Smuky, co bereš? Drogy neberu, tohle to není spam, takže to schválíme. Tak jo, jdeme si teda podívat na ty komentáře. Podíváme se na tu odpověď pod mým připnutým komentářem nějakým. Nevadí, Smuky, nic neděje, jo, to jsem říkal, že tady jsou komplikace kvůli tomu, že jsem musel dát ten reupload, že se to sekalo. Dobře, tak jo, to je chujovina, ale je to sranda, to je správný názor. Je to velká hloupost, je tam hodně mýmů, ale tak sranda to určitě je. I přes až moc velkou snahu filmu být vtipný, jsem se ani jednou nezasmál, předvídatelný děj, trapný, přeplácaný. No, myslím si, že tady to je úplně dementní komentář. Řekni mi, jak jsi mohl předvídat, že tam přijde Knuckles, a že budeme cestovat celým světem k Nether portálu, ve kterém bude mým Somebody Touch My Spaghetti. Myslím si, že to si fakt nemohl čekat. Tak jo, jdeme dál. Jojo věží už jak má dobrá práce Smoky, to je k tomu, že jsem to opravil, první, skvěle. Zap nejhorší průvodce Clash Royale 1, největší. Aha, na planetě, dobře, to není nic extra zajímavého, je, overu se workout. To je kámoš ze školy, má taky svůj vlastní kanál, pokud byste ho neznali, tak točil kdysi posilku, takže se můžete podívat na jeho kanál, bude v popisku určitě, nebo sem dám nějakou tu kartu, abyste se na něj mohli podívat, ať víte, o kom tady Luky Hříha mluví. Nevyšlo Smuky, to úplně nechápu. No dobrý, tak tomu typku se to líbí, takže můžeme dát klidně srdíčko. O, super, už je třetí part, tak nečekaně bylo to jenom rozdělení na tři party. Pojďte všichni do Fnatic Esports. No tak tohle je akorát reklama, takže kámo, jiný co ti udělám je, že tady odeberu komentář a máš po srandě. Ten kameraman v odrazu v brýlích, XD. To musím dát srdíčko, protože jinak to prostě natočit nešlo. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak já to tady natočím, přetočím teda. To je tady, když mě tady můžete vidět v té kameře, v těch jeho brýlích jsem tady v odrazu, to je prostě kvůli tomu, že to jinak nejde natočit, jako jak. Chtěli jsme to udělat tak, že by si ty brýle třeba zvednul, jo, a potom by koukal normálně očima, nebyly by vidět ty brýle, tím pádem bych nebyl vidět v tom odrazu, ale to bylo totálně cringe, takže jsme to udělali nakonec takhle a podle mě je to taková sranička, proč ne. Měl si to rozdělit ještě na dvě, tady je totiž podle mě nejvíc copyright contentu ze všech částí dohromady. Ano, to je pravda a přesně proto jsem to rozdělil na ty tři části, ty první dvě jsou
monetizovaný, ta třetí ne, protože v ní tady je ta hudba, že jo, při té střílečce, pak je tady Miami, za to jsem se copyright strike nedostal, ale je tady někde to Shooting Stars, tady, jo, za to jsem dostal copyright strike, za to horda týpka, co tady žive za horama, za to jsem taky dostal copyright strike, takže jo. Každopádně srdíčko si zaslouží za to, že mu nevadí, že z tohohle videa jsem, že jsem to video rozdělil kvůli tomu, abych to mohl spoplatnit. Takže, jo. Risko Halabuk píše, je to debilina. Dobře, je to tvůj názor. Upřímně sleduji každé video od Smukyho, jak používat a counterovat challenge, vtipné scénky, Minecraft a tak dále. A toto video mi přišlo hloupé, přeplácané a nudné. No, jak jsem říkal už předtím, pokud ti přijde nudný, je to pravděpodobně proto, že nasleduješ mýmy. A pokud by se všechny znal, tak by ti vtipný přišlo. A pokud ty teda neznáš, tak si určitě půjde do toho popisku a pust si ty videa. Takže, další komentáři od Lolilek. Sakra, co to je za jazykolam. Vás tak musí šikanovat na té škole před přesně pět nerdů, kteří furt vysedávají za PC. Za mě film nuda, efekty laciné z Vegasu a humor na úrovni Haranta. Tohle, když budete dělat, budete navždy panicové. Dobře. Jako, nechápu, jestli tohle je úplně pochvala nebo hejt, nebo no, spíš asi něco mezi. My rozhodně nejsme žádný nerdi, který furt vysedávají za PC. No, to je sice docela pravda, jo, ale... Jo. Efekty laciné z Vegasu. Takže kámo. Animovat a dělat třeba to maskování, když jsem dával ruku do toho portálu. Jo. Animovat to nakonec se trvalo desítky hodin a jenom třeba tady ta sekunda, kdy strčím ruku do toho portálu, jo. My jsme se na to podívali tady. Hele. Zde. Jo. Tak, tenhle ta sekunda mi trvala udělat třeba 2-3 hodiny. Takže bylo to docela těžký a nemyslím si, že jsou to laciní efekty. Je fakt hloupost, ale humor na úrovni Haranta, to je možná pravda. Protože je to takový zvláštní osobitý humor a pokud neznáte ty mýmy, já vím, že se opakuju, tak vám to nebude přijít vtipný. Tak vám to nebude, jedno. Pak tedy Petr Semrád píše, že to je kravina, dobře, to je tvůj názor. 526 David. Ano, je tam napsáno David 100, to je schválně, dámy pánové, ano, je to schválně. Vím, že David se píše z D. A chtěl jsem prostě kámoše potrolit, tady je další David. To je taková hovadina, ale zřejmě se mu to líbilo, takže dostane srdíčko, do you know the way, klidně ti dám srdíčko taky. 1.12 písnička, jinak super video se konečně neseká. Písnička, už mu to někdo odpověděl. Shooting Stars. Cringe. Nejlepší video ever. To souhlasím s tebou, kámo. Super film, fakt nejlepší video u tebe, co jsem kdy viděl. Tak to si zaslouží taky srdíčko za tuhle pochvalu. Doufám, že budeš dělat ještě další, moc se těším. Jestli bude dělat další, to fakt nevím. Pravděpodobně asi ne. Možná v létě něco podobného s bratrancem, jako byl Smoky Man. Ale tady s nějaká možná asi ne, protože jim se tolik natáčet nechce. A nemyslím si, že by vydrželi další takovýhle video natočit. Každopádně byla to sranda. Smuký, co bereš? Já to je ten komentář, co jsem schvaloval. Záplatka OK, pointa super, ale kde je sakra to pitomí rozuzlení? Na rozuzlení je, že všichni umřou. Nevím, co si jako jiného čekal. Tak přece filmy normálně končí, když se podíváme na Smuky Mana. Jak skončil tady ten film? Smoky Man zemřel, samozřejmě. Smoky nám už nějak zarostl, no. V tom videu jsem se neholil asi měsíc, takže jo, byl jsem zarostlý docela. David XD, super. Jak se jmenuje ten zvukový efekt? Naný, jo, to je tohle, co? Jo, máš to dokonce v popisku, anebo v titulcích na konci toho filmu. Tady to máš dokonce Omajeva Mošinderu Nani týpek, který jsme na Gassing to vydal, takže pokud zadáš do vyhledávače tady ten název a nebo název jeho kanálu, tak to určitě najdeš a můžeš to video stáhnout a použít třeba taky. Dobře, poslední tři komentáře, protože nechci to video dělat ultra dlouhý, takže tady to je nějaký ultra dlouhý komentář, takže
po letech budování normální audience s low effort videama a jediným LNG na celém kanálu, jako celek mi to silně připomíná československý klasiky z 60. let, co ti spíše platí to druhý. Cože? Tak jo, uvidíme, já to možná vystřihnu, protože ten komentář je fakt divnej. Vážně David, dobře. To už jsem tady odpovídal několikrát tohle. Mám rád špagety, já taky. A mrtvý mým. Co je pak je mrtvý mým? Podívám se na to. Knuckles. Ale Knuckles nebude nikdy mrtvý, to víme všichni. Když vlastně PewDiePie ho v jednom videu uvařil dokonce. Takže možná, že už je mrtvý. Nebo ne? Černý. A poslední komentář teda ten konec RIP uživatele sluchátek. Pokud jste nedokoukali úplně do konce, tak to dokoukejte, máte tam takový překvápko. A to je teda všechno. Tak jo, každopádně tohle bude konec dnešního videa. Odpověděl jsem na pár komentářů. Sorry lidem, na který se nedostalo, ale nemůžu odpovídat na všechny. I když tady není zrovna moc, jenom 83. Ale když o tom točím ještě video, tak to trvá o dost díl, takže nechci tady sedět u toho hodinu nebo dvě a odpovídat na komentáře. Tak jo, to je fakt úplně všechno. Uvidíme se u dalšího videa a zatím čus!